Gymnázium a střední odborná škola v Novém Míčíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředku Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál J113 se věnuje úpravám goniometrických výrazů. Příklad číslo 1. Zjednodušte výraz sinus x krát kosinus x krát závorka tangens x plus kotangens x a stanovte podmínky, za kterých má daný výraz smysl. Tento výraz nejprve upravíme podle druhého a třetího goniometrického vzorce, tak, že tangens x rozepíšeme jako sinus x lomeno kosinus x a kotangens x jako kosinus x lomeno sinus x. To se tedy rovná sinus x krát kosinus x krát závorka sinus x lomeno kosinus x plus kosinus x lomeno sinus x. Výraz v závorce sečteme převedením na společného jmenovatele. Tím je sinus x krát kosinus x. Takže se to rovná sinus x krát kosinus x krát zlomek v čitateli sinus na druhou x plus kosinus na druhou x lomeno kosinus x krát sinus x. V čitateli zlomku je výraz sinus na druhou x plus kosinus na druhou x a ten podle prvního goniometrického vzorce je roven jedné. Z tohoto výrazu je vidět, že čitatele a jmenovatele můžeme zkrátit a krácením dostáváme jedničky. Takže celý výraz je roven jedné. Ještě stanovíme podmínky. První podmínka vyplývá z toho, že funkce kosinus x je vejmenovateli zlomku, takže kosinus x se nesmí rovnat nule. Pak samotné x se nesmí rovnat 2k plus 1 pi půl, kde k je celé číslo, což znamená liché násobky pi půl. V těchto úhlech je funkce kosinus rovna 0. Druhá podmínka vyplývá z funkce sinus x ve jmenovateli zlomku. Takže také sinus x se nesmí rovnat 0, tedy se x nesmí rovnat k pi, kde k je celé číslo, tedy x se nesmí rovnat celočíselným násobkům pi. Tyto dvě podmínky lze zapsat pomocí jedné podmínky, a to tak, že x se nesmí rovnat celočíselným násobkům pi půl, tedy x se nesmí rovnat k pi kde k je celé číslo. Příklad číslo 2. Zjednodušte výraz 2x cosinus x minus cosinus 2x minus 1, lomeno 2x cosinus x plus cosinus 2x plus 1 a stanovte podmínky, za kterých má daný výraz smysl. V našem výrazu upravíme kosinus dvojnásobného argumentu podle 6. goniometrického vzorce. Podle něj je kosinus 2 x roven kosinus na druhou x minus sinus na druhou x. Tuto úpravu rozepíšeme. Takže se náš výraz rovná v čitateli dvakrát kosinus x minus, otáčíme znamenka, tedy kosinus na druhou x plus sinus na druhou x minus 1, lomeno dvakrát x plus kosinus na druhou x minus sinus na druhou x plus 1. V čitateli si můžeme povšimnout dvojčlenu sinus na druhou x minus 1, který podle prvního goniometrického vzorce převedeme do podoby minus kosinus na druhou x. Vejmenovateli najdeme podobný dvojčlen, že minus sinus na druhou x plus 1 je roven podle prvního goniometrického vzorce kosinu na druhou x. Takže náš výraz přepíšeme do tvaru 2 x kosinus x minus kosinus na druhou x minus kosinus na druhou x lomeno 2 x kosinus x plus kosinus na druhou x plus kosinus na druhou x a provedeme naznačené sčítání a odčítání. To se rovná 2 x kosinus x minus 2 krát kosinus na druhou x lomeno 2 x kosinus x plus 2 krát kosinus na druhou x. Z čitatele i ve jmenovateli můžeme vytknout 2 kosinus x, takže získáme v čitateli závorku 1 minus cosinus x a po vytknutí ve jmenovateli závorku 1 plus cosinus x. Dvě kosinus x navzájem vykrátíme a náš výraz se tedy rovná 1 minus cosinus x lomeno 1 plus cosinus x stanovíme podmínky. První podmínkou je, že kosinus x ve zlomku se nesmí rovnat 0, takže x se nesmí rovnat lichým násobkům pi půl. Pro druhou podmínku si povšimneme ve zlomku výrazu 1 plus kosinus x. Proto také kosinus x se nesmí rovnat minus 1, což nastává pro úhel π. Funkce kosinus je periodická, takže připíšeme periodu 2k pí, kde k náleží z. Příklad číslo 3. Zjednodušte výraz sinus x minus sinus na třetí x lomeno kosinus x minus kosinus na třetí x a stanovte podmínky, za kterých má daný výraz smysl. Při úpravách tohoto výrazu nelze nejprve použít žádný z goniometrických vzorců, ale v čitateli můžeme vytknout sinus x a ve jmenovateli můžeme vytknout kosinus x. Takže se to rovná v čitateli sinus x krát závorka 1 minus sinus na druhou x, ve jmenovateli kosinus x krát závorka 1 minus kosinus na druhou x. V závorce čitatele je podle prvního goniometrického vzorce výraz kosinus na druhou x, a jmenovateli zlomku je v závorce výraz 1 minus kosinus na druhou x, což podle prvního goniometrického vzorce je sinus na druhou x. Zlomek tedy přepišme do podoby sinus x krát kosinus na druhou x lomeno kosinus x krát sinus na druhou x. Tento zlomek je v součinovém tvaru, takže můžeme krátit. Sinus x vykrátíme se sinem na druhou x a kosinus x s kosinem na druhou x. Po krácení nám zbývá v čitateli kosinus x a ve jmenovateli sinus x. Což podle třetího goniometrického vzorce je rovno funkci kotangens x. Stanovíme podmínky. Nejprve Kosinus x se nesmí rovnat 0, takže x se nesmí rovnat lichým násobkům π půl. A pro druhou podmínku platí, že sinus x se nesmí rovnat 0, takže x se nesmí rovnat celočíselným násobkům p. Tuto podmínku jsme už měli v prvním příkladě, takže už víme, že platí, že x se nesmí rovnat kp, půl kde k je celé číslo. Příklad číslo 4. Zjednodušte výraz 1 lomeno 1 plus kotangens x minus tangens x lomeno 1 plus tangens x a stanovte podmínky, za kterých má daný výraz smysl. V tomto výrazu nejprve upravíme funkce tangens a kotangens pomocí druhého a třetího vzorce, takže je přepíšeme pomocí funkcí sinus a kosinus. To se tedy rovná 1 lomeno 1 plus kosinus x lomeno sinus x minus v čitateli sinus x lomeno kosinus x to celé lomeno 1 plus sinus x lomeno kosinus x. Ve jmenovatelích obou zlomků můžeme provést součet převedením na společného jmenovatele. U prvního zlomku je jim sinus x, u druhého zlomku kosinus x. Tak dostáváme složené zlomky. 1 lomeno sinus x plus kosinus x lomeno sinus x minus v čitateli sinus x lomeno kosinus x to celé lomeno kosinus x plus sinus x lomeno kosinus x. Pokusíme se odstranit tyto složené zlomky, takže provedeme součin vnějších členů lomeno součin vnitřních členů. Jedničku v čitateli prvního zlomku rozepíšeme na 1 lomeno jednou. Pak vnější členy jsou 1 krát sinus x a vnitřní členy 1 krát sinus x plus cosinus x u druhého zlomku jsou vnější členy sinus x krát kosinus x a vnitřní členy kosinus x krát kosinus x plus sinus x. Tyto zlomky tedy rozepíšeme a získáme jednoduché zlomky ve tvaru sinus x lomeno sinus x plus kosinus x minus druhý zlomek, sinus x krát kosinus x zlomeno kosinus x krát sinus x plus kosinus x. Převedeme na společného jmenovatele, takže v čitateli první ho rozšíříme na sinus x krát kosinus x, druhý opíšeme minus sinus x krát kosinus x. Tyto dva členy jsou naprosto stejné a jejich rozdílem dostáváme nulu. Tedy celý náš výraz je roven nule. To platí při stanovených podmínkách. Za prvé, že sinus x se nesmí rovnat nule, takže x se nesmí rovnat celočíselným násobkům p. Za druhé, kosinus x se nesmí rovnat nule. To znamená, že x se nesmí rovnat lichým násobkům pi půl. Třetí podmínka vyplývá ze závorky sinus x plus kosinus x, takže sinus x se nesmí rovnat minus kosinus x, tedy x se nesmí rovnat 3 čtvrtiny pi plus 2k